Las Vegas, baby! Tady už se blížíme. Tady ta celá vodní plocha, tak je fontána, která v noci svítí a hraje. 600 korun za vodu, jo? A na tohle tu hudbu, co tady teďka hraje, tak na tu hudbu jede dole ta fontána. Já miluju Michael Jacksona, takže tahle ta show je pro mě úplně, pokud ho máte rádi, tak tuhle show musíte jednou za život určitě vidět. Dělají tady teďka to, že si vyberou nějakého člověka, tak je na něj naběhnou, začnou ho fotografovat a dělat s ním rozhovor. Prostě vevnitř hotelu, tady jede gondola. Nazdar, Dwayne, co ty tady? Teď jsme v hotelu New York, New York, který tady má takhle horskou dráhu a sochu svobody. A naproti je Excalibur, který vypadá jako hrad. 20 private jetů vedle sebe. To je lifestyle. Dobrý den, hlásíme se po 4 hodinách jízdy, skoro 5. To je náš finální stop a je to Las Vegas, baby! Tady už se blížíme, můžeme vidět město tady vzadu. Už jsme na hotelu ubytovaný, trošku jsme se zapomněli ozvat, protože jsme měli miliardu věcí, co se musela zařídit, takže je tma. Ale Amy vám udělá room tour našeho pokoje, protože dostali jsme upgrade, dík, protože to byla hodná paní. Hlavně nám s tím pomohl Martin Anda, takže moc děkujeme, moc si toho vážíme, předíky němu. Dan napsal, že mám narosky, takže kvůli tomu se dostali ten upgrade. On to umí zařídit tak, aby to bylo dobrý. Ten právě? A takže koukejte, co tady máme. Tak, tady máme koupelnu, takovouhle obrovskou sprchu. To je úplná chodba, dámy a pánové. Jasně. Tady můžete páně mít svůj vlastní koncert ve sprše. Takže já si dneska pouštím Taylor Swift a budu tady mít svůj osobní koncert. Každopádně tady takhle dvě umyvadla, což je dokonalý a úplně milion místa. Všude, takže na všechny věci je úplně boží. Podle mě to designovala nějaká holka, protože udělat tolik místa na umyvadle je úplně nejlepší věc. Záchod, to nevím, to nemusím odkazovat. Tady zrcadlo, tady máme takhle místnost. Župánky a trezor. Ano. Ten trezor je hodně to. Ten je mega fancy. Tak, ze zlata. Boží. Teďka koukejte na něco, jo. Tamhle jsou záclony a my normálně můžeme dělat takhle. Počkej. Open, tak. A tady už máme postýlku. Dostala jsem růžičku na recepci. Ano. Za velké dýško. Ano. Opa. Sedačka, tadyka. Ano, a to, o čem je tenhle ten pokoj, dámy a pánové, tak je ten výhled. Protože máme výhled na Paříž, což je ten hotel naproti. A tady ta celá vodní plocha, tak je fontána, která v noci svítí a hraje. A tamhle výhled na druhou stranu, to je prostě úplně crazy. Takže vám pak určitě ukážeme, až ta fontána bude hrát. Teďka nejede zrovna, bohužel. Tohle je Eiffelovka mimochodem, prostě jo? A. Ještě ukážu minibar, protože tohle je nejrozsáhlejší minibar, jaký jsme kdy v jakém hotelu viděli. A nesmíme se toho prý ani dotknout, protože tam jsou nějaký čidla, který to vážejí ty věci. A jakmile to vyndáte odtamtud, tak to automaticky napočítá. A jenom pro představu, tak třeba tyhle ty Fiji vody, tak jedna ta voda stojí $24, což je na přepočet na český asi 600, třeba 500-600 korun za vodu, jo? Takže toho se dotýkat nebudeme. Dámy a pánové, už běží fontána a já vám to chci ukázat se vším všudy, že to funguje tak, že tady si zapnete televizi pro hudbu. Teďka přepneme. Tak a na tuhle tu hudbu, co tady teďka hraje, tak na tu hudbu jede dole ta fontána. Takže tak, hudba tam být nemohla, protože by to byl jinak copyright, ale prostě to hraje na tu písničku na televizi a vy na to koukáte venku. Takže tohle je naše fontána přímo před hotelem. První večer a jsme na Michaelovi Jacksonovi, což je Amy nejoblíbenější show tady ve Vegas. Bohužel to nemůžeme natáčet, ale i tak vám ukážeme, jak vypadá ten sál teďka, protože to je masakra. Je to nádherný. Já miluju Michaela Jacksona, takže tahle ta show je pro mě úplně, pokud ho máte rádi, tak tuhle show musíte jednou za život určitě vidět. Už čekáme na zahájení, takhle to vypadá a tady se to všechno odehraje. Je to tak?
a dělají tady teďka to, že si vyberou nějakýho člověka, tak je na něj naběhnou, začnou ho fotografovat a dělat s ním rozhovor, abyste si cítili jako Michael Jackson. Abyste si dokázali představit aspoň trošku, jaký to je, když na vás takhle naběhli a všichni vás fotili a blejskali do obličeje, abyste museli furt jako se usmívat a reagovat, že? Kdo bude další oběť? Tady teďka jdou kolem nás. Právě, ale už končí asi. Tady je ještě druhá parta. Zdravíme, druhý den ve Vegas. Už se tady paříme na 45 stupních venku. Jo. A co teďka je v plánu? Teďka si jdeme projít tady všechny ty hotely, protože jsou všechny průchozí, jakoby i vnitřkem, teda tady ten zrovna ne, tady my jsme venkem, ale jinak by to mělo být všechno vnitřkem. A tady ty hotely jsou úplně nádherné, takže si jdeme projít a teďka akorát můžeme do Caesar Paláce a pak chceme si jít do Venecia hotelu. Neboli do Benátkového hotelu. Abyste to tak pochopili, tak to nejsou jako hotely. Ty hotely jsou prostě, že postavili Benátky, nebo postavili tady prostě Koloseum vedle nás. Nebo tamhle Eiffelovka vzadu. Takže také vypadají hotely tady. Jo, je tady Socha Svobody, takže... Takže proto se jdeme podívat na hotely. Jo. Takže pojďte s náma. Tady máte sestřih Las Vegaský hotelů teď. Prostě vevnitř hotelu, tady jede gondola. Tenhle ten jezdící pás tak je v tom mostě, co je v Benátkách. A to takhle vyjede nahoru, tamhle odsaď sem. Tady se to překlopí a jede to zase dolů. Kopeček. Kopeček. Teďka jsme v muzeu Madame Tussauds, vaskový figuríny, že jo? A tady nás rovnou přivítává Vin Diesel. Čau. Nazdar Dwayne, co ty tady? Na zdraví, na zdraví. To je hrozně creepy, jak je to reálný prostě. Víte. Jo? Jo. Na jeho show jsme včera byli, díky moc, bylo to boží. A Ivy nám tady na závěr jde vylosovat. Asi musíš ještě to nevypadlo. Suvenír. Teda možná, protože to moc... A? Už? Ukáž? Jak to vypadá? Nic moc? No to nevím, no teda. Teď jsme v hotelu New York, New York, který tady má takhle horskou dráhu, pohodička a Sochu Svobody, samozřejmě. A naproti je Excalibur, který vypadá jako hrad takhle. To je prostě šílený. A teďka budeme procházet vnitřkem těch hotelů zpátky do našeho Bellagia. Let's go. New York, baby. A oblíbená zmrzlina. A tady ve zdejším OCčku tak jim dokonce i prší teďka. Tady. Bouška. Bouška. To tady totiž neznají. To tady musí udělat aspoň umělé OCčku, aby viděli lidi, jak to vypadá. A už jsme zpátky u našeho hotelu a teďka tady máme i fontánu ze spoda. Náš večerní program je teďka takový, že si tady jdeme vystát frontu, tuhle celou velkou, na Las Vegas sign. Takže nejde přiblížit. Každopádně ještě máme včetně toho Dream Building, protože tady vedle nás je přímo letiště a stojí tady třeba prostě 20 private jetů vedle sebe. To je lifestyle. Viď? A teď už vám ho zoomnu, protože už to ne. Máme dofoceno. Like. Zaplatili jsme si tam nějaký paní, která nám tam svítila světlem, která si prostě vymyslela biznis, že si koupila světlo za $20 a nabízí tady lidem, že jim osvítí jakoby při tomhletom světle fotku a vypadá to mega dobře. A nejlepší je, že
jaká je businessmenka, jo. Nejlepší je, že ona neřekne jako chci za to tolik, protože to by každý řekl no thank you, ale ona řekne dělám to zadarmo, jenom budu ráda za tip. Přesně, takže pak je vám blbý dát je málo. Je vám blbý dát málo, ale řeknete si, no tak to můžu dát kolik chceš, jo, takže to je mega businessmenka. Právě. Jako. A mega milá, úplně super. Byla super. A vyhnala všechny lidi, co nám tam lezli a my tam jenom, jo, no, jak říká, jo, no. A teďka, jelikož jsme u tady těch ikonických věcí ve Vegas, tak teďka dáme i tu nejvíc ikonickou aktivitu, co tady prostě je, a to je, že dáme Las Vegas Boulevard, což je ta nejhlavnější ulice, kde uvidíme všechny ty světilkovací hotely, Coca-Coli, uvidíte sami, nebudu to spoilovat. Já vám to natočím. I my vám to natočí, já to odřídím, tenhle edit bude Let's go Las Vegas baby! Woohoo! Dnešní plán je zlato jakej? Kouzelník, jdeme na Davida Copperfielda, let's go! Bohužel nebudeme moc natáčet, ale pak vám řekneme, jaký to bylo. Dámy a pánové, máme pro vás další sen, který si musíte připsat na svůj seznam snů, a to je show Davida Copperfielda v Las Vegas, a to vám říkám, že si tam fakt připište, tohle musíte vidět, to bylo neuvěřitelné. Je to úplně nepoberete. Je to prostě krásný, úplně to boží. To je nádherný a on je neuvěřitelný a nechápu, jak to dělá. Taky nechápu. Malej sneak peek, prostě tam nechá objevit auto a levitujou tam různý velký věci a tak, takže nechápu, prostě nechápu. Masakr, fakt hustý. Já jsem se fakt snažila na to přijít. Úplně jsem si říkala, jo, já na to přijdu, já to uvidím. Úplně na nás si nepřijde. Ne, fakt prostě nevíte vůbec, jak je to možný, absolutně. A už tady čekáme na auto, tady to chodí tak, že přijedete, dáte klíčky, oni vám odvezou auto a zaparkujou. A pak si ho oni zase musíte tady říct, takže tady teďka čekáme na auto a už se vracíme na hotel. A co se tady děje teďka? Amerika. Už nám tu jede auto. Let's go! Jsme zpátky na hotelu a užíváme tady poslední fontánu. Bohužel nám nehraje hudba, takže jenom takhle vizuálně, ale je taky to boží. Ještě jak zatím bliká ta Eiffelovka. A jo. Vidíte to? To je tak boží. A počkejte, až ještě pojede to kulatý. Počkáme si. Je to tady? Ale počkej, ještě nevěla ta voda z toho kulatý. Wow. A ta Eiffelovka zatím prvá. Ježiš, to je tak nádherný. Tohle si taky připište na seznam snů. Akorát nám donesli Véču, vyzla to. Na pokoj, aby jsme to mohli mít s tímhle tím božím výhledem ještě naposled. Tak dobrou chuť. Tak poslední den ve Vegas. Už tady máme zbalený všechny kufry. A tohle byla naše final destination, takže už se vracíme teďka do LA zpátky a letíme po měsíci a půl domů. Takže se tady teďka loučíme s tímhle tím nádherným výhledem ještě. Tak čau výhlede. Je to jeden z nejhezčích výhledů, jaký jsme kdy měli. Takže těžký odejít odsaď. Ale všechno hezky jednou končí a my víme, že do Vegas musíme co nejdřív. Určitě. Já jsem potřebuji znovu na další dobu prostě. Tak vyrážíme. Ještě jsme vám zapomněli ukázat, jak nádherný lobby máme v
tom hotelu, kde bydlíme. To je úplně prostě krásný tady, koukejte na to. A tady jsou prostě udělaný takovýhle nádherný věci z kytek. To je tak krásný, koukejte. Tady je to boj jakože Bellagio, jo. A ta výzdoba se vždycky mění podle toho, jaký je období. Takže třeba když jsme tady byli minule na Vánoce, tak tady byly vánoční strom a takový vláčky vánoční a tak. Tak kam to bude? Los Angeles? Dobře, není problém. My se vám hlásíme už teďka z letadla a pouštíme Ameriku, to je vždycky smutný. Takže tímto končí i naše cesta kolem světa, tak se s váma chceme rozloučit tady takhle, viď? Tak a nás to bavilo a jenom víte, že už je to u konce, ale všechno dobrý musí jednou skončit. Takže... Přesně, jsme trošku unavený, přece jenom měsíc a půl na cestě, takže se těšíme na odpočinek trošku, ale bylo to prostě mega zážitek a děkujeme, že jste u toho byli s námi. Přesně tak, strašně moc děkujeme, doufáme, že vás to bavilo. Tak jako nás. Nepřišel nám tady člověk, takže tady máme místo. Máme mega štěstí. To je prostě. To nejvíc, co si můžete přát. Prostě doufáme, že nepřijde teda ještě. No, už odjíždíme. Tak asi a dobrý. A tenhle trvá 13 hodin, takže no právě. Jsem úplně šťastná, že budu moc spát. Dám si nohy na Tomáše a budu spát. No a takže teď jsme na cestě z LA do Istanbulu a z Istanbulu pak do Vídně. Amy pak jede ještě do Itálie za holkama na pár dní. Takže to bude super. Love you. Tak děkujeme, že jste koukali na tuhle tu sérii. Mějte se krásně. Problémy dělá i vy sami. Tady to je taky rozbitý. Tak Amy už dořešila problémy, tady prostě nemůžeme slíknout, dokud to Amy neuvidíme. Právě. Takže děkujeme ještě jednou, mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Ano, těšíme se a nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček. Mějte se hezky, čau ves a přejte nám štěstí na 13 hodinový let, čau.